Princip aktivní solární optimalizace je mimořádně jednoduchý. Při přípravě teplé vody by i přes maximální komfort mělo být spotřebováno pouze minimální množství plynu. To je možné pouze při perfektní součinnosti plynových kondenzačních kotlů a solárních systémů. A právě tady se uplatní patentovaný algoritmus Junkers pro solární optimalizaci Solar Insight. Jakmile se kondenzačně solární systém Junkers uvede do provozu, začne inteligentní regulace v místě instalace shromažďovat hodnoty o počasí. Pokud ráno svítí slunce, regulace automaticky rozpozná ohřívání kolektoru a vypočte aktuální solární výnos. Systém potom porovnává aktuální solární výnos s hodnotami shromážděnými v paměti. Na základě těchto hodnot Solar Insight vypočte, jak vysoká je pravděpodobnost, že kolektory dodají dostatek sluneční energie, aby bylo možné ohřívat teplou vodu bez dodatečného ohřevu kotlem. Pokud systém očekává dostatek sluneční energie, může teplota vody v zásobníku klesnout nejen na obvyklých 60 stupňů, ale až na 45. To znamená, pokud potřebujeme teplou vodu na koupání nebo sprchování, plynový kondenzační kotel se nespustí ihned, protože se voda bude s největší pravděpodobností ohřívat bezplatnou sluneční energií. Pokud se splní prognóza regulace a solární kolektor zaregistruje dostatečné ohřátí, začne solární stanice čerpat ohřátou solární kapalinu do spirály zásobníku. Solární kapalina tak ohřívá teplou vodu, aniž by bylo nutné aktivovat plynový kotel. Díky solární optimalizaci je možné výrazně ušetřit. Pomocí sluneční energie lze u rodinného domku zcela pokrýt až 60% potřeby teplé vody, přičemž nedochází ke snížení komfortu, například jen sprchování vlažnou vodou. V porovnání s jinými kondenzačně solárními systémy to znamená potenciál dodatečné úspory energie až o 15% při zajištění 100% komfortu teplé vody. Junkers. Teplo pro život.